Vzpomínám si, že vlastně před tím zápasem s Bršanama, což bylo někde čtvrté kolo, tak jsme měli docela dobrý vstup na nás, na Baník v té době. A i ta tabulka, jakoby jsme byli nahoře někde kolem toho třetího místa. A to, ať chce ten člověk nebo ne, tak už to tak vnímá a říká si, co takhle, kdyby jsme porazili Bršany, kde by nás to mohlo dostat. A i když přesto, že jsme měli jakoby špatný vstup do toho zápasu, tak prohrávali jsme, myslím, 2-0. Tak někde vevnitř prostě, já osobně teda, myslím, že i ostatní kluci to cítili jako, že nic se neděje, že prostě to se ještě jakoby zvrátí. A nakonec se nám to podařilo jakoby. Já si pamatuju, že podle mě já jsem dokonce sám dával ten gol na 2-1, kdy vlastně Adam Varady mi přihrál míč a před 16 a já jsem to střel levačkou k tyči z jedné. A jenom to bylo to potvrzení toho, co jsem si jakoby v tu chvíli myslel, že máme tu sílu na to, aby jsme to otočili. A celkově si myslím, že jakoby z mého pohledu ten zápas se mi vydařil. Myslím, že jsem tam přihrál ještě na asi 2 góly. Ale u dalšího třetího jsem byl taky jakoby namočený, takže já jsem byl určitě spokojený a hlavně vlastně dopadlo to tak, jak jsme si přáli, že vlastně po 4 kolech jsme mohli být někde hodně nahoře. A to jsme vlastně všichni chtěli, protože jak říkám, na tu dobu Baník nebyl určitě zvyklý hrávat v té první trojice, určitě ne teda. Takže vlastně to byl taková ta síla vnitřní a ta odhodlanost toho mužstva, který v tu dobu to cítil, že by jsme mohli začít zajímavou sezonu.